Takže vás tady vítám při dnešní přednášce z filozofie. Čili dneska bychom měli začít s atomisty a u těch atomistů je na jedné stránce pozitivní, že se nezachovalo moc jmén, že jo. To je pozitivní z hlediska studentů, z hlediska takové ty historiografie filozofie, to je samozřejmě mínus. Takže vlastně ti staří atomisté jsou reprezentovány dvěma jmény, Leukippos a Demokritos. Potom na ně navazuje s odstupem tak dvou, tří generací Epikuros. Potom zase jako není nikdo moc jako významný a potom na tom navazují takový ti středověcí učenci a zejména pak Newton, pak na to navazuje celá novověká chemie, fyzika. Takže začnu Leukippem. Leukippos byla zase taková postava, o který se moc neví. Dokonce Epikuros, o kterém budu mluvit později, o jeho reálné existenci pochyboval. Je to taková neblahá vlastnost mnohých zajímavých osobností, že není jisté, zda opravdu reálně existovali. No ale dobře. Později se totiž to učení atomistů shrnulo do jednoho takového celku a jak si zastřelo se, kdo je autorem které myšlenky. Čili z toho Leukippa jako víme, tak jako, no ne taky úplně jistě, ale velice pravděpodobně, že předpokládal existenci prázdna neboli vákua. Co je na tom divného, zdánlivě nic, protože je to velice přirozený, že prázdno neboli vákuum existuje. Nicméně, jak jsem se tady povídal o eleatské filozofii, ti eleaté tvrdili, že prostě existence prázdna je existence ničeho a existence ničeho je neexistence. Čili logicky vzato žádný prázdno nemůže existovat. A jak jsem povídal, ona tady na první pohled paradoxní teze, nakonec se ukazuje, že na ní něco je, že prostě ten prostor, to prázdno, to vákuum je nutno definovat nějak pozitivně, jako co to je a ne, co to není, že to není prostě hmota. No tak prostě atomisté předpokládali, že svět se skládá z plnoty a prázdnoty. Čili že plnota a prázdnota. A ta plnota se stává z atomů, slovo atomos znamená nedělitelný. Nikoli neviditelný, ale nedělitelný. Já to říkám, protože v jedné knižce jsem četl překlad, že to je neviditelný, ale ono to bylo překlad z angličtiny a tam je undivisible a invisible, to se liší jenom v jednom písmenku, takže možná překladatel se tam trošku seknul. Atomos je nedělitelný, tom je díl a je záporka. No to, že jsou neviditelný, to je taky jaksi charakteristická vlastnost, ale to podstatně je, že jsou nedělitelný. No a podle některých interpretací starověkých atomistů dokonce i sám prostor sestával z nějakých nejmenších dílů, čili měl jakousi buněčnou strukturu. A jak uvidíme později, dokonce byly takové spekulace, že i čas sestává z nejmenších jaksi časových intervalů, které už nelze dále dělit. Čili to je vlastně ten starověký koncept atomu. Čili Leukippos, ti atomisté byli vlastně dualisté, předpokládali, že svět se skládá z dvou základních principů, to je plnota a prázdnota. Ve většině filozofické literatury máte napsané, že byli monisté, protože všechno se snažili redukovat na ty atomy, ale není tomu úplně tak, že tohle ten postřeh, že byli dualisté, pochází od českého filozofa Egona Bondyho. Teď to, co je tady napsané červeně, tento citát, taky pochází údajně od Leukippa. Nic se neděje samo od sebe, ale vždy z nějakého důvodu a z nutnosti. To je taková zajímavé, že tohle bývá někdy uváděno jako princip kauzality, nicméně Leukippos uvádí termín logos, což je spíš důvod. Že? Ono mezi příčinou řecky IT a důvodem je lehký rozdíl. Že? Ten důvod se míní spíš tak jako formálně, že? Ta příčina už jako je takový nějaký zdůvodnění trošku širší. Čili vše se děje z nějakého důvodu a z nutnosti.
Nutno se řekne řecky ananke, dodnes se tento výraz v řečtině používá. Všechno se děje nějak z nutnosti. Čili nic se neděje nějak nahodilé samo od sebe, ale všechno má nějaký důvod. Ještě k tomu týhletý myšlence se dále vrátíme. No tohle je mapa Řecka, jenom tak pro odlehčení. Leukippos jaksi pocházel pravděpodobně z Míletu, že o té mílecké filozofii jsme se už povídali. A ta druhá významná postava, to byl Demokritos, pocházel z Abdéry. A Abdéra je vlastně na severu Řecka, tam je vlastně, jak je ostrov Tasos, ještě víc na sever. A ono to, Abdéra měla takovou pověst města hlupáků. Jo, a dokonce, jako ostatní Řekové si z těch Abdéřanů dělali legraci, a dokonce i čeští komikové, Voskovec Werich, lokalizovali tu svoji hru o Sebastín do Abdéry. Tak odtamtad pocházel, ona to je bezvýznamná vesnička, prostě, ale dodneska tam prostě je, a je to takový jako památný místo z hlediska té filozofie, jak to nemá velký význam. Takže ta významnější, nejvýznamnější postava starověkého atomismu byl Demokritos. Tady vidíte Demokrita na minci, řecké minci, která už neplatí, protože v Řecku se zase platí eurama, to byla ještě nějaká drachma. Kolem toho Demokrita vzniklo spoustu jaksi legend, že zdědil nějaký majetek a že ho všechno nechal bratrovi, vzal si jenom nějaký peníze a vydal se do cesty a procestoval celý svět a že byl, no celý svět, no tak prostě ten řecký svět, že byl i v Indii a tam ho učili nějací gymnosofisté, podle jiné, a že když se vrátil, tak jako už byl bez peněz, takže jaksi byl v opovržení těch Abdéřanů a jako bylo takový pravidlo, že kdo protrajdá zděděný majetek, takže nebude ani pochován jaksi v hranicích obce, ale on jaksi jim přečet, co vyzkoumal a co napsal, a pak oni usoudili, že jako naopak, že jako a navrhli mu, že bude panovníkem, ale on to jako zase odmít. Jo. Pak se říká, že žil někde v jeskyni a že se sám oslepil a že důvodem bylo, aby ho nerozptiloval tenhle ten svět, aby se mohl lépe soustředit. Jsou to všechno takový jako povídačky, není to jistý. Další legenda je, že jeho otec jaksi poctil krále perského, když tam táhla vojska, že on mu za to tam nechal nějaký ty mudrce a ty ho učili, ale ono to všechno nějak moc časově nehraje. Ono je i podivný trošku ta data narození a úmrtí, že by se měl dožít kolem stovky let, taky to je všechno nejistý. Prostě od těch známých osobností, který začali být známí až tak na sklonku života, se pak vymýšleli různé legendy. Každopádně Demokritos je autor dvou knih, jedna se jmenovala Makrokosmos a druhá Mikrokosmos. Co to je Makrokosmos a Mikrokosmos? Makrokosmos je Demokritově pojetí vnější fyzický svět. A Mikrokosmos to je člověk a lidská společnost. Čili takhle se to málo kdy používají ty termíny. Nicméně třeba najdete to v Goethově Faustě, že jo, tam ústy toho Mefistetola se praví, člověk ten mikrokosmos bláznoství o makrokosmu málo kdy dost ví. Jo, vůbec ten Faust, respektive Goethe, byl inspirovaný různými takovými starověkými prameny a jak si zabudovával to do té svý dramatu o doktoru Faustovi. Či mikrokosmos a makrokosmos, a není to zdaleka jenom to učení o atomech. Je tam i jako hodně takových etických naučení. To, co se dochovalo, něco jsem tady napsal. Lidem se sluší více dbát o duši než o tělo, neboť dokonalost duše napravuje špatnosti těla, ale síla těla bez rozumu některak nezlepší duši. Proč ne?
Otevřeš-li své nitro, nalezneš, jak říká Demokritos, jakousi pestrou, vášněvy přeplněnou zásobárnu a pokladnici špatnosti. To už trošku, jakoby, trošku připomíná takový ty psychoanalytický koncepce. A on to člověk někdy pozoruje na tom svým okolí, že v tom nitru ten člověk taky nebývá často dobrý, že prostě on to potlačuje takovým tím vědomím a potom, když třeba to vědomí nějak už je zastřeno nějakou chorobou, třeba duševní, nebo to, tak už pak člověk začíná být spíš, jak si ty negativní stránky začnou vyplouvat na ven. Pošetilým se nestává učitelkou řeč, nýbrž nehoda. Příčinou hříchu je neznalost lepšího. To je jako takový slovo trošku do pranice, no ale já se k tomu ještě vrátím v souvislosti se Sokratem. Místo toho, aby si cenili život proto, jaký je, trápí se proto, jaký není. Nerozumní touží po dlouhém životě, ač se z dlouhého života netěší. To je vlastně spousta lidí, prostě se štve, že nežije takhle a onakle a nemá tohle a onohle místo, aby se těšili z toho, co mají. Že jo, no. Lidé prchají se před smrtí, běží za ní. No comment. Ozdobou ženy je málomluvnost, krásná je i prostá ozdoba. Tady to, jakoby, to naznačovalo, že ten Demokritos měl s těma ženama nějaký takový nedobrý zkušenosti. Vůbec, jako, jak byla ta legenda, že se sám oslepil, tak interpretaci Tertuliana, což byl pozdní patristický teolog, jako říkal, že se oslepil proto, aby ho nepokoušeli ženy, aby se mohl soustředit lépe na to svoje filozofování. Nicméně tahle metoda, no, nedoporučuji. No. Pokud překročíte pravou míru, i nejpříjemnější věci se stanou nejnepříjemnějšími. No, tak to zná každý, kdo trošku to přehnal třeba s tím alkoholem, že jo. Závisník působí sobě žal tak jako nepřítel. Velmi ubližuje nerozumným, kdo je chválí. Šetrní mají osud včely, pracují, jako by měli žít věčně. Život bez slavností, dlouhá cesta bez hospod. To je zase taky takový, že už prostě ne všichni filozofové byli takový zaujatí jenom pro tu filozofii, a byli to především taky normální lidi. Marně se lopotí chceli, kdo přivést k rozumu toho, kdo si myslí, že rozum má. No tak zachovalo se ještě spoustu takovýchhle maxim. Nicméně možná z filozofického hlediska je zajímavější, že Demokritos se zabýval i epistemologií neboli teorií poznání. A to jak z hlediska takového toho fyzikálního, jak vzniká v něm, tak i z hlediska takového více psychologického nebo filozofického. My ve skutečnosti nechápeme nic přesného, nýbrž to, co se mění podle stavu našeho těla a podle vnikajících a v cestu se stavějících atomů. Demokritos si uvědomuje, že k tomu, abychom něco chápali, abychom i něco vnímali, musíme vlastně s tím nějak interagovat. Prostě to jsou ty atomy, které vnikají a v cestu se stavějí, nám se stavějí. Někdy mluví o pohyblivých obrázcích. Eidola je obrázek, který prostě se k nám... Jo, prostě k tomu, abychom něco vnímali, tady musí být nějaká vzájemná interakce. Ta interakce je vždycky nějak tak vzájemná. Mudřec je měrou všeho, co jest. Skrze vnímání je totiž měrou věcí vnímatelných a skrze mysl měrou věcí myslitelných. K tomuhle se ještě několikrát vrátíme. Prostě měrou věcí je moudrý člověk. A skrze myšlení je měrou věcí myslitelný. Že? Tohle to už prosazovali třeba eleáčtí filozofové, že jo? Prostě myšlení je kritériem bytí. A je tam ale i ten druhý pól, ten empirický, ten pól senzualistický, je tady důležité to vnímání. No a co je tady důležitý? No, aby ten člověk byl moudrý, že jo? Aby to nebyl nějaký
jaksi blázen nebo někdo příliš omezený. Ten, zejména teď se soustředím na ten poslední zlomek. Podle zvyku barva, podle zvyku sladké, podle zvyku kyselé. Avšak ve skutečnosti jen atomy a prázdno. Tu dal mluviti smyslům takto k rozumu. Ubohá mysli, od nás si vzala důkazy a nás vyvracíš, pádem ti bude naše vyvrácení. Tady vlastně se poukazuje na takový jev, který se někdy nazývá hermeneutickým kruhem. Prostě my poznáváme svět skrze smysly. Skrze smysly si děláme obrázek o světě, pak o tom světě přemýšlíme a zjišťujeme, že to tak není. A že jo, ve skutečnosti jen atom je prázdno. No, takže ty smyslové věmy jako by byly prostě něco, co jako není spolehlivý. No ale vlastně, kdybychom je popřeli, tak vlastně nemáme na čem stavět, že jo? Jo, to je, jak říká Bertrand Russell, fyzika ukazuje, že takový ten naivní fyzikální obraz je falešnej, no ale ta fyzika je na tom vystavěná, že jo? Samozřejmě na opravě toho obrazu, jo? Prostě točíme se v takových kruzích při poznávání. Jo, prostě máme nějaký takový prvotní nějaký obraz světa, pak si dokážeme, že to je jinak, ale zase prostě, kdyby jsme to úplně zrušili, tak jo, prostě to poznání je takový, má takovou složitější strukturu. No, některé tyhle ty jsou asi možná pro vás příliš abstraktní, takovýhle ty epistemologické úvahy. Tak se vrátím k tomu, co je možná takový jako jasnější, a totiž k takový ty kosmologii atomistický. Světu je nespočetně a odlišují se velikostí. V některých je slunce, v jiných slunce i měsíc větších rozměrů jako naše. V některých je jich i větší počet. Vzdálenosti mezi světy jsou nestejné, někde je světu více, jinde méně. Jedny světy ještě rostou, jiné jsou v rozkvětu, třetí hynou. Na jednom místě světy vznikají, na jiném současně zanikají, ničí se navzájem, narážejí do sebe. V některých světech nejsou živočiši a rostliny ani vlhkost. Co jsou tyto světy? Jo, svět neboli kosmos, jo, to je uspořádaná část celku. No, tady asi není správný, jak si ztotožňovat ten kosmos s tím vesmírem jako celkem. Prostě světy budou spíš jako něco jako planety, že jo? A těch světů je nekonečně nebo nespočetně. Odlišují se ve velikostech. Některých je slunce, v jiných slunce i měsíc větších rozměrů, že jo? Čili je to taková vize, že prostě existuje takových planet spousta, že jo? A některých mají měsíce, některý nemají, některý větší měsíce, některý mají slunce, někdy větší slunce, že jo? Prostě taková vize, v podstatě soudobá vize vesmíru, která je, vesmír je plný hvězd, kolem kolotají planety a kolem těch planet měsíce a někde jsou ty živočiši, někde nejsou, někde je vlhko, někde není vlhko. A celý to je dynamický, že jo? Někde to vzniká, někde to zaniká. Sráží se to. No, v podstatě je to takový moderní pohled na vesmír, který ale jaksi byl získán dosti s takovým spekulativním způsobem. Uvidíme, že ještě dlouho po Demokritovi a dlouho po atomistech ještě byl prosazovaný takový úplně jiný pohled na vesmír, že celý vesmír je vlastně uzavřen do poslední sféry stálic a ty hvězdy jsou vlastně přidělané na té sféře stálic a potom jsou planety a pak měsíc a naše země. Tohle je úplně zase, takový, zase úplně jiný pohled na svět, že jo? Prostě vesmír je nekonečný a teď je tam nekonečně těch světů, že jo? V podstatě by se s tím dalo souhlasit, dnešní kosmologie by s tím v podstatě souhlasila, že jo. No, s tím, že se to sráží, no, ono se to občas skutečně sráží, ale není to tak častý, že jo. Ty srážky těch hvězd, nebo, jo, to je dost vzácný ukaz.
No proč? Protože oni ty velikosti těch hvězd ve srovnání s těmi vzdálenostmi jsou nepatrný, že jo? To je jako kdybyste měli země kouly a tam do země koule dali tři planety velikosti hrášku do toho prostoru té země koule, no tak tam zhruba jsou ty poměry těch velikostí ku těm vzdálenostem, že jo? A jako málo kdy se to srazí. No někdy se to srazí zejména uvnitř takových těch kulových hvězdokup, kde ta hustota o pár řádů vyšší, ale taky to není častý, že jo. Čiže ono se to moc nesráží, no ale taky to vzniká, zaniká, že jo. Prostě tato vize vesmíru byla prostě jaksi, oni vůbec si atomisty na základě čistě spíš takových spekulací jako vyvinuli takový pohledy na svět, který vlastně velice dobře korespondují s dnešní vědou a filozofii. Čili k tomuhle tomu zlomku, k tomuhle kosmologickému modelu, mohu-li to tak v uvozovkách říct, se ještě vrátíme. Leukippos a Demokritos učí, že svět má podobu koule. Leukippos, Demokritos a Epikuros učí, že svět ani nemá duši, ani není zřízen z prozřetelností, nýbrž se skládá z atomů a je řízen jakousi nerozumnou přírodou. Physis alogos, nerozumná příroda. No tohle je velice takový provokativní tvrzení, že jo? No to, že svět má podobu koule, no tak není jasný, co tím bylo myšleno. Sphairos, no tak jako, že to je kolem nás, jo to. Nemá duši, že jo, prostě není tady žádný jiný princip než ten materiální, že jo. Není zřízen prozřetelností, není zřízen účelovostí, ale skládá se řízen jenom nějakou blbou, nerozumnou přírodou. Prostě, jo, oni sice, jak uvidíme, jak si nevylučovali bohy, jo, říkali, bozy existují, ale taky jsou jenom z atomů, že jo. Jo, to prostě bozy jsou něco lepší než lidi, žijou v nějakých mezisvětních prostorech, ale nemají nad lidmi moc, nestarají se o lidi, nezajímají se o lidi a jsou taky z atomů, že jo. Prostě jaksi jsou to bozy, když se nestarají o lidi, že jo. Oni se ten titul boha podrželi, ale prostě veškeré funkce jim byly odňaty, no tak je to takový jakoby skrytej ateismus, prostě ty Epikurovi ani Demokritovi bozy nejsou takový správní bozy. Čili ty bozy, a taky jsou z atomů, a taky prostě jsou řízeny tou nerozumnou přírodou, že jo. Není tady žádný účel, který by jaksi řídil ten svět. Jo, prostě je to takový však. Jo, tohle vidíte, že ten atomismus má blízko k takovému tomu materialismu, nebo dá se to říct, že to je vlastně takový ten starověký materialismus. Všechno je než materie sestávající teda z těch atomů a nic víc tam nemůžeme hledat. Čili materie a prázdno a to je všecko. No takže hlavní myšlenky atomistů. Tak jak jsem zmínil, vakuum objektivně existuje. Existují atomy. Atomy nejmenší nedělitelné a věčné částečky. Ty atomy mají různý tvar. Atomy soli jsou špičatý, atomy ohně a duše jsou kulatý. Čili duše je taky z atomu. My máme duši, ale to je materiálně z atomu a ty atomy pronikají mezerama mezi atomy našeho těla. Čili i duše je materiální. No a atomy, některý mají háčky a těmi háčkama se spojují. A ty vlastnosti látek závisejí na vlastně kombinaci těch atomů. Tady se dochoval zlomek, že prostě různou kombinací písmenek vzniká tragédie, komedie a tak. A různou kombinací atomů vznikají věci ve světě kolem nás, čili je to vlastně než kombinací atomů. Dokonce i barva těles je dána kombinací atomů, což je zajímavý postřeh, že jo. A v podstatě koresponduje i s dnešníma představama fyzikálně chemickýma. Jak jsem říkal, možná i ten sám prostor má takovou atomovou strukturu, ale to není tak jasný. Tyto atomy ale
si nesmíme stotožňovat se soudobými atomy. Soudobý pojem atomu je vázán na pojem chemického prvku a ten tenkrát ještě nebyl. Jo, prostě tohle ten koncept těch atomů nejmenších věčných nedělitelných částeček vlastně převzali chemici a udělali si z toho ty chemické atomy, ale prostě dodali tam něco navíc, ten pojem toho chemického prvku. Ale vlastně ten zavedení toho atomismu vlastně umožnilo vybudovat chemii, že? A tím se liší ta chemie od alchymie. Docela zajímavý je takový spekulace, zda ta váha, tíha těles je dána těmi atomy nebo až jejími kombinacemi. Jo, v tom se trošku Epikuros a Demokritos liší, pro nás to není teď tak podstatné. V podstatě z dnešního hlediska je dána už samotnými těmi atomy. Těma kombinacema, no to moc ne, že jo. Taky trošku by se dalo říct energie těch vazeb, ale to je zcela zanedbatelný. Takže ty starověký atomy byly trochu něco jiného. Nicméně ta myšlenka atomismu, to znamená sestávat z nejmenších nedělitelných částeček, kombinací, které vznikají teprve ty další kvality, ta byla velice hluboká a jaksi přežila takový ty krize atomismu. První krize toho atomismu byla v rámci už toho chemického atomismu, když se zjistilo, že ty atomy vlastně jsou dělitelné, vlastně ty moderní chemické atomy, že mají nějakou vnitřní strukturu a dají se dělit, že jo. Tak to byla taková, jo, či tenhle ten novodobý atom vlastně není ten původní atom, protože je dělitelný. Nicméně, jaksi z historických důvodů mu to jméno atom zůstalo, takže i ty novodobí atomy jsou nazývány atomy, ačkoliv nejsou v tom původním slova smyslu atomami. Fyzikové pak zjistili, že se skládají z jádra elektronového obalu, že jo? Asi každý ví, že tam sice nejsou háčky, ale místo toho se nějak ty elektronové obaly spolu interagují, nějak se sdílejí ty elektrony, vznikají tam chemické vazby. Že jo? No, to jádro pak se stává z nukleonu a ty nukleony, ty byly, že to jsou protony a neutrony, tak vlastně byly považovány potom vlastně, že to jsou ty jakoby původní atomy, že prostě to jsou ty věční částice, které jsou jaksi základní, dále nedělitelné částice a z nich se stává hmota. Či vlastně ta myšlenka toho atomismu přežila ten původní krizi, že ty chemické atomy vlastně nejsou ty původní atomy a že tam je nějaká ještě vnitřní struktura, ale jo, byly ty, pak to bylo nazváno elementárními částicemi a no, pak se zjistilo, že těch elementárních částic je hodně, no tak byla snaha zase tam hledat nějakou ještě elementárnější částice, že jo, kvarky a tak, ale pak se zjistilo, že ani ono to takhle nefunguje, že jo. Jo, prostě ty částice, ty se přeměňují jedna v druhou, aniž by jaksi se rozpadaly na to, co, na ty svoje elementárnější součásti, že jo. To máte třeba rozpad beta, že jo? Co to je rozpad beta? No, v rozpadu beta lítají rychlí elektrony z jádra atomu. No a to je divný, když tam ty elektrony přece nejsou v jádře atomu, tak jak to, že lítají, jo, on se nejdřív myslel, že lítají z elektronové obálky, ale oni lítají z toho jádra. No, oni tam vzniknou, že oni tam vzniknou z neutronu, vznikne proton, antineutrino a vyletí elektron. Jo, stejně tak samotný neutron, když je volný, no tak se za pár minut rozpadne, že jo. Ale to neznamená, že to tam už uvnitř byly ty součásti, že jo. Že ta myšlenka sestávat z nějakých stavebních prvků, které jsou věční a jenom tou kombinací, ta už nefunguje. Ono se to přeměňuje jedna částice v druhou a vzniká něco nového, aniž by to tam předtím bylo. Stejně když vám vletí do atmosféry nějaká nabitá částice kosmického záření, většinou nějaký proton, že jo, no tak se začne srážet s atomama vzduchu, že jo, a teď můžou vznikat miliardy, větší počty sekundárních částic, že jo. Jo, a tyhle ty spršky se měří, že jo, tím se zabývá třeba u nás skupina spolu s Jiřím Grigarem,
v jižní, někde v Chile, že jo, prostě měřejí tyhle ty spršky těchhle těch sekundárních částic. No kde ty spršky vznikají? No ty vznikly z kinetické energie toho primárního protonu, že jo, ta kinetická energie může být docela velká, jo, protože on rychlost se může blížit rychlosti světla a tam může mít kinetickou energii jako tenisový míček, ten proton. No tak člověk by řekl, no tak když ho strefí, tak ho zabije, ale není tomu tak, protože jaksi ten průřez je malej a on letí kilometry a vyrábí spousta sekundárních, ta energie se rozptyluje do velkého objemu. No ale ty částice tam taky nebyly, ty vznikly z té energie, že jo. Jo, prostě tohle to nějak už prostě ten atom. Jo, takže ono vám to nic neudělá. Ona vás, střela vás poškodí, když tu energii předá do vašeho těla, že jo. Jo, proto když se chce někdo zastřelit, je dobrý, když si tu špičku toho projektilu otupí, ten projektil zůstane, předá tu energii. Většinou to, co poškozuje ten mozek nebo to tělo, je ta rázová vlna. Jo, ne samotný jako mechanický průnik toho projektilu. Jo, takže prostě, a když to jsou hodně špičatý a má malej kalibr, no tak to víc proletí. No a když máte smůlu, tak skončíte na vozejku jako doživotní mrzák a nezabijete se, že jo, tak to je takový. Jo, takže aby ta částice uškodila, ta musí tam tu energii předat v malém objemu. Tak a tyhle ty částice mají takový ten záchytný průřez malej a letějí daleko, ale vznikají ty sekundární částice, čili se rozptýlí třeba na dráze mnoha kilometrů. Čili vlastně ta myšlenka atomismu, taková ta zobecnělá sestava ze základních stavebních prvků, které jsou věční a jejichž kombinací se všechno staví, ta na té elementární úrovni fyzikální neplatí. Nicméně udělala spoustu užitečné práce v celé chemii, umožnila vybudovat vlastně celou chemii. Že jo? Prostě chemie je taková kombinatorika, takový to lego těch základních atomů. Že jo? Prostě jo, co stavíme do různých pozic, že jo. Dokonce ono jich stačí málo, že jo, třeba ta organická chemie, tam je uhlík, vodík, kyslík a pár ještě toho, jsou miliony sloučenin, nebo možná miliardy sloučenin, že jo, z toho se dá postavit. Čili tady jsou určitý rozdíl mezi tím starověkým atomem a tím novověkým, a ta myšlenka atomismu sestává z. Ta byla taky velice plodná, nicméně ono se ukázalo ani, že ty kvarky, který byla myšlenka, zase ona ten nukleon sestává z nějakých kvarků a ty jsou už konečně teda ty opravdový elementární části. Jo, to taky nefunguje, ty kvarky se taky přeměňují jeden v druhý, mizeji. Jo, prostě z elektromagnetického záření můžete udělat zase hmotu, jo, prostě hmota energie, to je vlastně z hlediska soudobé fyziky to samé, že jo, jenom má to trošku jinou formu, že jo, takže. Nicméně byly tady dlouho takové spekulace, jestli ty atomy skutečně existují. Zase zajímavá filozofická otázka, protože nikdo atomy nikdy neviděl, že jo. A to byla vlastně takový kritérium, že to něco, aby existovalo, musí to být očividné, jak prostě říká se v češtině, ale ono i v jiných jazycích, říkají mi, co já vím, I see, já vidím, že jo, prostě to musí být viditelný, že jo. Jo, s tím byly už měl problémy Galileo, prostě ty měsíce kolem Jupiteru, no, oni nebyli viditelní prostým okem, oni byli viditelní skrz tu jeho trubičku, že jo, kde měla nějaký sklíčka, ale buchy, co ta trubička si nepodvádí, že jo. Byly takové teorie, že podvádí. Dokonce Martin Horký, český astronom, který jaksi asistoval Galileimu, prostě prohlašoval, to je podvod, že jo, prostě ta trubička. Na zemi to ukazuje pěkně, ale na nebi to jaksi ty hvězdy rozdvojuje a demonstroval to na dvojhvězdě Mizar v souhvězdí Velkého vozu, že jo. Takže jako nebylo to jasný, že když se musí koukat skrz trubičku, jestli to ještě platí, jako že to je skutečný, že jo. No a na ty atomy nevidíme ani skrz trubičku, že jo, tam ani skrz mikroskop, ani to, no tak. Jo, dokonce ještě na začátku 20. století velký rakouský fyzik a filozof Ernst Mach říkal, no to jsou jenom takové pomůcky k pochopení těch chemických a fyzikálních vlastností, jsou pomůcky chemiků, že jo.
Jo, protože... Ale je otázka, když se ta pomůcka soustavně široce osvědčuje, jestli to už není ta realita samotná, že jo? Prostě jaký je rozdíl mezi pomůckou k pochopení, jo? No. No ono, jako takový ty důkazy těch atomů byly neustále takový spíš nepřímý, takový ty stálý zákony slučovací, takový ty chemický, no tak to fungovalo pěkně, jo, ale takový jako první uvidění těch atomů, to bylo až v 30. letech 20. století, jakýsi Miller vytvořil takový přístroj, který se nazývá elektronový a iontový projektor a ten umožnil zobrazit pozici jednotlivých atomů. Samozřejmě ty atomy se tam zobrazily jako fleky. Tady ten obrázek, to je vlastně hrot wolframovej a ty fleky bílé, to jsou pozice jednotlivých atomů v té krystalové mřížce. Jak to udělal, já se tím teďko nebudu zdržovat, nicméně je to prostě možné udělat i v rámci diplomky takovýhle ten poměrně jednoduchý přístroj, který vám zobrazí i jednotlivý atomy. Jo, dneska jsou ještě mnohem rafinovanější techniky na základě tunelového jevu a tak, takže dokonce i s těmi atomy se dají jako manipulovat. Zase je to samozřejmě zprostředkovaný, ale už poměrně tak viditelný a dneska nikdo rozumnej o existenci atomu nepochybuje. Nicméně taková ta existence, neexistence se trošku přesunula na ty takzvané elementární částice, jestli to nicméně fyzikové jsou takovým většinou dost materialističtí, tak taky věří, že to všechno jako existuje ve skutečnosti. Ale taková širší otázka je opravdu, jaký je rozdíl mezi osvědčenou pomůckou k pochopení něčeho a skutečnou existencí. Že jo? Prostě to, co se nám jaksi... Jo, prostě třeba kinetická energie, že jo? Existuje skutečně, no tak asi málo který fyzik by řekl, že nikoli, že jo? Ale vlastně taky je nějak neviditelná. Je to pomůcka k pochopení třeba pohybu nějakých těles nebo něčeho, ale vlastně ono to pak začne splývat. Něco, co se vám osvědčuje, no tak to je to skutečné. No já bych se tady zastavil u takového toho třetího momentu spojeného s atomisty, který je nejprovokativnější a filozoficky nejzajímavější. Já už jsem se zmínil o slovu ananke. Ananke, řecky nutnost, do dneška se toto slovo používá původně, ale to byla taky smyčka kolem krku otroka. A to si vzpomínám ráno, když venčím psa a teď ho mám na vodítku, tak prostě to je taky něco takového, ta ananke, aby ten pes nemohl běhat moc, jak chce, že jo, takový znesvobodňovadlo. A byly to taky mučící nástroje, prostě něco, co prostě jako negovalo lidskou svobodu. No a já to tady už, nebo později se ho překládá jako řád nutnosti, prostě všechno, co se děje na světě, je nutné. Prostě svět se stává z atomů a prázdná, dokonce i duše, i bozy, a vše se vlastně řídí zákony fyziky. Samozřejmě atomisté neznali ty zákony fyziky, byli ještě daleko této znalosti, ale tušili, že něco takového je. Prostě oni znali takový zákon pádu, ještě ne příliš jasně a přesně formulovaný. No tak všechno se řídí zákony fyziky. No co to ale znamená? Co to znamená, že prostě žádná náhoda není? Náhoda to je prostě jenom naše jako... i neznalost situace, tak říkáme, že to je náhoda, ale ve skutečnosti to má všechno svoji příčinu. No a neexistuje žádná vlastně svoboda, že jo? Taková jako svobodná vůle. Tady nahoře vpravo na tom obrázku to je tady ten otrok, který je zdržen na takovým tom jako pes s takovým tím obojkem, že jo? A má pán má na ještě hůl, protože možná otrok zlobí, že jo? No. A ten druhý obrázek, to je taky takový jaksi ilustrace jednoho takového polomýtického výjevu, totiž smrt dramatika Aeschyla. O dramatikovi Aeschylovi, který byl holohlavý, se říká, že prostě se procházel na mořském pobřeží a spadla mu na hlavu želva a ta ho zabila.
A ono to je divný, že jo, protože to by musela být náhoda, ale ono ne. Prostě želvy sice nepadají z nebe sami od sebe, ale orlové lovili želvy, že jo, nemohli se dostat na jejich masíčko, no tak je vyzvedli do vejšky a pouštěli dolů na ty skály a tam se roztříštili a oni to sežrali. Že jo. A tento chudák se ocitl v nevhodnou dobu na nevhodné místě a spadlo mu to na hlavu a zabilo ho to. No a je to, že tohle nebyla náhoda, ale že tohle má taky příčinu. Samozřejmě je to takový velice naivní a diskutabilní, protože se můžeme říct, že on tam byl náhodou, že jo, a takhle. Ale prostě nic se neděje náhodně, vše se děje z důvodu nějaký příčiny. No a jestli je tomu opravdu tak, no tak pak to zpochybňuje ten koncept zodpovědnosti, jak já mám být zodpovědný za svoje chování, když prostě no prostě ty atomy mýho těla, mý duše, prostě, no tak se pohybou podle fyzikálních zákonů a já taky vlastně nemohu dělat nic jiného, že jo, prostě. No a vede to taky k fatalismu. Co to je fatalismus? Co je to fatalismus? Co je pod slovem fatalismus? Takový prostě spoléhání se na osud, že jo. Vše se děje díky osudu v tom smyslu, že osud působí silou nutnosti, že jo. Jo, tohle je prostě taková ta filozofie fatalismu, ta později docela ovlivnila i ten islámský svět, oni jsou spíš než my takový ty fatalisté, že. No takže je to vlastně takový jako učení, který má takovýhle ty dopady, vede k takovým těm paradoxům a pro mnohé bylo právě proto těžko přijatelné. Či neexistuje vlastně náhoda, že jo. Tady trošku předbíhám situaci a cituji tady Aristotela, ale myslím si, že tady ten citát je docela zajímavý. Některým se zdá, že náhoda je sice příčinou, ale nezjevnou lidskému myšlení, jako by byla něčím božským a ve vyšším stupni nadlidským. Prostě Aristoteles tady říká, že některý lidi tu náhodu právě tu považují za projev nějaký božský vůle. No, je to pravda? No, v starém Řecku jednu dobu se prostě volili nebo losovali se úředníci, že prostě spoléhali, že ten los, ta náhoda zvolí toho správného, že jo. No ale teď je to tak do dneška, že jo, prostě věc, kterým já nevím, jestli ještě dnes, ale prostě když se přidělovali obecní byty, no tak bylo víc zájemců a ono se losovalo, ten los jako byl zárukou spravedlnosti, že jo. Jo, když si všichni tady koupíme los a já vyhraju, vy všichni zaplatíte a já vyhraju, no tak je to spravedlivé, protože to byla náhoda, že jo. Kdybych vás ubral každýho, tak to už nebude spravedlivé. Když se zjistí, že to losování jsem odšvindloval, tak už to není spravedlivé, že jo. Jo, ještě před pár lety si vzpomínám na takový docela zajímavý právnický případ. Nevím, jak to z toho právního hlediska dopadlo, ale v Karlových Varech se zase losovalo o nějakou lukrativní zakázku firmy. No a teď tam byl ten buben a teď tam někdo šmátral, ale šmátral tam nějak asi 3 minuty, prostě podezřele dlouho, že jo. No a pak to nějaká firma vyhrála a teď zase vznikla diskuze, že to iniciovali samozřejmě ti, co to nevyhráli, že jo. Že to prostě nebyla náhoda, že tam šmátral moc dlouho. No, tak jak dlouho se může šmátrat, aby to ještě byla náhoda, že jo. To nevím, no. Nebo byly ty míčky nějak označený, nebo ty nevím, no, svýho času asi byla aféra v televizi, malé televizní sázení, Mates, jo, to už si asi nepamatujete. A taky se losovalo, že jo, a tam byl nějaký pan Talíř a tak. No a teďkon taky pak nevím, jak se na to přišlo, jestli to někdo prásknul, ale
prostě některé ty správné míčky, které měly být vytaženy, zahřál. Což bylo docela rafinovaný, protože za chvíli se pak už nepozná, jak byly označený, že a ten tak jako pohmatě to vytahával. Tak nevím, jestli ten pan Talíř skončil někde v base, nebo jak to dopadlo. No prostě ta náhoda je taková ošemetná věc, proč zrovna náhoda by měla být jaksi... Jo, a když je to ta loterie, tak všichni si máme za to, že to je spravedlivý, že jeden vyhraje a všichni mu se na něj složejí, že jo. A přitom je to taková, no, pitomá náhoda, že jo. Jakoby ten, to božský něco tam přes tu náhodu, ten Bůh nějak to celý jako nějak ovlivňoval ten prospěch, jak to má být, no. Je otázka, která byla i v antice a je do dneška, jestli ten Bůh přes tu náhodu se projeví, proč to dělá tak složitě, že jo? Proč to se neprojeví rovnou nějak jasnějc, jo? Než jenom tak, že něco, co nevidíme, ovlivňuje. No. Nevím, prostě ta náhoda je takový jako podivný jev. Čili ten názor, že všechno je daný příčinami, že všechno se děje z nutnosti, všechno, budoucnost je předurčená současnosti, to se nazývá determinismem, nebo taky absolutním determinismem. Jo, každý si je jasný takového toho neabsolutního determinismu, že budoucnost je ovlivněna nějak tou přítomností. A právě to je ta účelovost, proč něco děláme, aby jsme ovlivňovali nějak tu budoucnost, náš prospěch. Problém začne být, když to je do mrtě všechno, že jo, prostě úplně detailně by, takže vlastně je všechno předurčený a jako pak je otázka, co to vlastně znamená, že jo. No a někdy se objevuje takový opačný názor, že prostě existuje něco jako objektivní náhoda a tento názor se nazývá tychismus, já to tady mám napsaný tychismus. To pochází od řecké bohyně Tyche, která byla ekvivalentní latinské fortuně. Tyche. Či tychismus je názor, že prostě existuje něco jako objektivní náhoda. Čili který z těch přístupů je správný? No to je otázka, že jo. Podle třeba klasické mechaniky tam taky žádná náhoda není, že jo? Prostě když mám systém přesně zadaný, tak mi se to bude vyvíjet přesně do budoucna basta, že jo. Podle kvantové mechaniky tomu tak není, že jo. Podle kvantové mechaniky, i když to mám přesně zadaný, tak ono, ta předpověď je možná principiálně jenom statisticky a prostě tam hraje roli nějaká náhoda. Čili ta kvantová mechanika je teorie tychistická tam uznává jako existenci objektivní náhody. No v praxi ovšem i ta jiné teorie mají náhodu, protože já to nejsem schopen všechno nějak tak určit přesně. Že jo? No takže tyhle ty otázky tam začaly být palčivý už v době těch atomistů a do určitý míry jsou zajímavý i dneska. Tenhle poslední citát říká, Demokritos říká, že raději by nalezl jedno kauzální vysvětlení, než aby získal perské království. To je docela zajímavý citát. Najít jako více si cení kauzální vysvětlení, no proč? Protože si je vědom, že v praxi to kauzální vysvětlení, neboli řecky aetiologia, může být velice komplikovaný a prakticky nedostupný lidskému poznání. Jo, perské království, to bylo velice bohaté království, že jo, to do dneška, jestli jste byl někdo v Iránu, tak jsou tam ještě zbytky vlastně paláců a, jo, a nehle, že Peršani byli ještě na druhé straně té fronty proti Řekům, takže Demokritos říká, že v praxi to vysledování těch příčin může být nesmírně složitý a prostě v lidským schopnostem jaksi nedostupný. No co s tím problémem takového ty neschopnosti, ty negace, ty svobody a negace náhody. Ta negace náhody, no náhoda je v atomistickém pohledu jenom naše neznalost, no tak dobře, jo, tak budiš. Ta svoboda to už je horší. Všichni máme pocit, že máme nějakou svobodnou vůli a když nám někdo bude vyprávět, že nemáme,
tak se budeme asi proti němu nějak bouřit. A to se stalo i Epikurovi, který asi o dvě generace později pokračoval v atomistickém učení a převzal vlastně myšlenky atomistů a pak to zahrnul do širší rámce své filozofie. No nicméně jemu se ten absolutní determinismus nelíbil. Říkal, že by bylo dokonce lepší, věřit v ty bohy, než prostě věřit, být otrokem toho osudu, jak si mysleli ty staří atomisté. Jo, on v ty bohy věřil, ale on jim odňal právě tu moc nad lidma. No tak Epikuros to vyřešil tak, že zavedl takzvanou parenklizi. Já jsem nenašel žádný český rozumný ekvivalent, tak používám to slovo parenklize, to je slovo řecké. Někdy se používá latinský klinamen a je to samovolná odchylka atomu od toho pravidelného pohybu. Čili podle Epikura všechno se děje na základě jaksi fyzikálních zákonů, dnešním trošku terminologii to říkám. Nicméně existují takové drobné odchylky od těch fyzikálních zákonů. A díky tomu existuje náhoda a existuje i lidská svoboda. No, je to trošku divný, že jo? Protože ono to taky nikdo nebral moc vážně, kromě epikurejců samotných, protože když jsem měl k snídani šunku, no tak atomy z toho prasete jsou i ve mně, že jo? A teďkon, když se nějak rozhoduju, bych se měl rozhodovat trošku taky mají svobodu podle toho vůle toho prasete, že jo? Jo, je to vůbec je divný, že moje svoboda se dá rozmělnit na svobodu jednotlivých atomů, že jo? Je to takový divný, že jo? Jo, vede to k takovým jako spoustě paradoxům. Nehledě, že tady je tak trochu další problém, že vlastně Epikuros totožňuje tu svobodu s tou nahodilostí, že jo? Jo, ono, náhoda a svoboda je přece jenom trochu něco jiného, jo? Jako když dělám věci svobodně, to neznamená, že dělám nahodile, že jo? To prostě tady je to trochu jiná kategorie, že jo? Ono je problém vůbec, jak si objektivizovat tu náhodu i v rámci matematiky. Když vám řeknu, řekněte náhodné číslo, no tak je to číslo náhodné, no tak třeba vám někdo dokáže, že zrovna jste mysleli na něco, jo, a že to z toho vyplývá, jo, prostě vůbec generovat tu náhodu, to je problém, že jo. Ono ani v rámci takový ty klasický matematiky to vlastně ani nejde, že jo. Prostě veškeré ty náhody jsou taky ty pseudonáhody, že jo. Prostě veme se nějaký rozvoj nějakého podivného čísla, no a pak jsou to jako náhodné cifry. Nejsou náhodné, je to ten rozvoj, že jo. No prostě takhle, když jako takhle generuje náhodu počítač v nějaký loterii, no tak ten šikovný programátor vlastně pochopí, že to není náhoda a pokud je hodně šikovný, tak nevyhrává on, ale jeho známý a příbuzný, že jo. Jo, tak dokud se na to nepřijde samozřejmě, že jo. Takže ta náhoda nějak jako lze těžko jako modelovat, že jo. Takže je to takový jako divný. A že bychom tak jako takhle fungovali na základě. A vůbec co to je, že ta částice má vlastní vůli něco nějak se pohybovat, jak sama chce, že jo? To je taky takový divný, že jo. Jo, ono nic z toho není jako přísně za to nějak jaksi vyvratitelný exaktně, ale je to divný, že jo, tak je to paradoxní, že jo. No tak ta parenklize, ta nějak moc velký úspěch kromě epikurejců neměla, a pak když Newton jaksi formuloval zákony mechaniky, no tak tam taky neměla žádný místo, prostě ty částice se pohybují přesně podle zákonu mechaniky a nějaká svobodná vůle, nějaká samovolná odchylka, to nemá žádný smysl, že jo. Kdo se první zastal Epikura a ty jeho parenklize byl roku 1840, a teď nevím, 2 nebo 8, Karel Marx, který psal svoji disertační práci na téma rozdíl mezi epikurejským a demokritovským atomismem. A ten říká, dobře, ten Epikuros na to přišel, zavedl ten pojem té parenklize, aby uspokojil lidi, aby uspokojil jejich mysl.
Čili on to sice chválí, ale je to taková účelovost, aby se to ty lidi, ten determinismus a fatalismus netrápil, no tak tam zavedl tohle. No, je to správný? No, asi ne, že jo, zavádět něco jenom, aby se mi to líbilo, že jo. I když v praxi se to často dělá se to v praxi, ale většinou se to zamaskuje nějakýma objektivníma důvodama, ale jaksi v podvědomí je tam ten důvod, že protože se mi to takhle líbí, že jo. Prostě většina argumentů pro existenci Pána Boha, nebo i pro neexistenci Pána Boha je, protože chci, aby to tak bylo, nebo nechci, aby to tak bylo, že jo. Jo, prostě Pána Boha není možný exaktně dokázat, ba ani vyvrátit, no tak prostě lidi chtějí, aby to tak bylo, nebo nechtějí, a pak jsou z nich ateisti nebo věřící. Já to možná zjednodušu, ale je tam určitě i tenhle ten moment, že jo. No takže, a to Marx se samozřejmě ty přírodověci nebrali zase až tak příliš vážně, že jo. Ani ty marxističtí moc ne, tak i když to se taková ta definice toho determinismu se vyskytuje i v těch marxistických učebnicích, z kterých jsem se ještě učil, že prostě taková ta trošku odchylka tam může být a takhle. No co bylo velké překvapení, přišlo s kvantovou mechanikou. Kvantová mechanika, aspoň v takový tý nejpopulárnější, nejobvyklejší interpretaci, říká, že svět vlastně sestává se z balíku vlnových funkcí a my, když to nějak pozorujeme, tak si něco záhadného uděláme, ono to nějak skolabuje a místo těch vlnových balíků se tam vyskytnou tělesa a částice, no ale oni se nevyskytnou nějak úplně přesně v tom místě, ale nějakou pravděpodobností, jako se to dá spočítat a je to tak i dáno přírodou. Čili kvantová mechanika je vlastně tichistická. Prostě ten elektron nebo prostě částice, když proletí něčím, no může dopadnout sem, může dopadnout, ale taky trošku někam jinam. Jako by měl nějakou vlastní svobodu si udělat tak trošku, co chce. Jo, tak jako velká odchylka už je málo pravděpodobná. Čili zase tam zavádí ten pojem jakoby svobodný vůle, jako ty parenklize. Čili ona, ta parenklize se zase do té fyziky k velkému překvapení a nevůli většině fyziků vrátí. Jo, do dneška je to prostě otevřený problém interpretace kvantové mechaniky. Většina fyziků s tím nemá problém, protože oni berou tu kvantovou mechaniku jako užitečný nástroj k popisu světa a ta je opravdu funguje dobře. Že celá elektronika nebo taková ta elektronika na té jaksi fyzikální základní úrovni vychází z kvantové mechaniky, celá vlastně fyzikální chemie vychází z kvantové mechaniky, jo, prostě se počítají ty interakce kvantově mechanicky. Prostě kvantová mechanika je takový základní pilíř moderní fyziky a ono to funguje a většinou fyziku to stačí. Ale některým to nestačilo a nestačí dodnes a mezi ně patří i Albert Einstein. Jo, on stále mi říkal, ta kvantová mechanika je nějaká ještě nedodělaná, tam ještě něco musí být, aby zmizela ta neurčitost. Teď přece ta příroda je daná jednoznačně a ne, aby se to tady nějak tak jako jak tělo samo. Že jo? Jo, tohle sám Albert Einstein vycítil. No a jelikož ty fyzikové neznali tu historii filozofie a historii fyziky, tak vlastně jim dlouho docházelo, že už na to přišel Epikuros. Byli to dva britští fyzikové a astronomové, Sir Arthur Eddington a James Jeans, kteří tu historii znali, kteří byli vzdělaní a říkali, no vidíte pánové, on už to na tohle přišel Epikuros, takže vy jste zase neobjevili nic novýho. Že jo? Tohle je jeden z motivů, proč si myslím, že užitečný znát tu historii, té filozofie a vlastně i fyziky, že jo? Protože oni ty myšlenky se často recyklujou. Jo, někdo něco vyhodí, pak to leží někde 2000 let na půdě a pak se to objeví, že to je velká vzácnost a zajímavá myšlenka. Samozřejmě už se to dá do trošku jiných souvislostí. Že jo. Takže vlastně ta stará parenklize zase se jaksi resuscitovala nebo vzkřísila v kvantové mechanice. A co je ještě pozoruhodný, včetně takových té sporné otázky, totiž té naší svobody.
Epikuros se tím snažil vysvětlit naši svobodu. No prostě my jsme svobodní, protože ty částice, ty duše a těla si tak trošku dělají, co chtějí, protože se neřídí přísně tím determinismem. No a veliký britský fyzik Roger Penrose spolu se Stuartem Homerovem jak si vytvořili jakou koncepci, že náš mozek jaksi má svobodnou vůli, protože ty kvantově mechanické jevy v tom mozku jaksi nejsou deterministický. Je to zajímavé, jak i tato podle mého názoru, nejenom podle mého názoru, trošku už scestná myšlenka se zase vrátila a dokonce jaksi takový velký fyzik, jako byl, jako je, snad ještě žije, i když je mu hodně přes 80, jako je Penrose. Jo, je to mimochodem učitel Stephena Hawkinga. A velký fyzik, no on není moc velký, on je asi takhle, jo, ale jako duševně velký fyzik a výborný matematik, když tak si to vygooglujte, že jo, vymysleli takzvanou Penroseovu dlažbu, nechal si patentovat jako nějaký vzory a prostě měl výborný nápady a napsal spoustu knih a jako člověk s takovým vyšším hledem, ale také člověk s velkou fantazií, takovou fantazii, kterou občas nechá uletět někam už mimo rámec té vědy, ale on si je toho tak trochu vědomý. Jo, není to kandidát na bludného balvana, jak to rozdává Sisyfos, protože on občas fantazíruje, ale pak se zase vrátí na zem. Jinak apropos Sisyfos, příští pátek bude rozdávání bludných balvanů v 5 hodin na Matfizu na Karlově. No takže i ten spolu s tím Homerovem jako vytvořili tuhle teorii, zase je to kritizovaný. No takže tohle se vrátilo. Nicméně ono podle mýho názoru to řešení celé situace spočívá v něčem jiným. Totiž stoikové přišli s tezí, že vlastně ten paradox svobodné vůle je jenom zdánlivý rozpor. Někdo říká paradox, někdo říká kontradikce, neboli spor, vnitřní spor. Já to rozlišuje. Vnitřní spor teorie je, že jedna část teorie je v protikladu k druhé části teorie. Taková teorie nemá nárok na život, protože s ní se dá dokázat všechno. Jo, prostě taková teorie není teorie, i když matematici říkají, no ono to je teorie, ale ta množina, který se to týká, je prázdná. Jo? No prostě to jsou matematici. Nic nemají, ale říkají, že mají nulu a že mají prázdnou množinu. Jo, takže i z hlediska některých matematických koncepcí uznávají ty sporné teorie, ale ta množina, kterým vyhovuje, prázdná. No tak z praktického hlediska taková teorie není, že jo. Jo, prostě když mám spornou teorii, dokážu všechno. Jo, prostě když předpokládám, že 1 000 000 se rovná milion, no tak z toho vyplývá, že 1 se rovná 0, 2 se rovná 1. Já a papež jsme 2 různé osoby, ale když se to rovná 1, tak jsme 1 osoba, takže jsem papež. No, jo, prostě najednou takovýhle závěr, že jsem papež a jo, prostě ze sporné teorie se dokázat všecko. Takže když to paradox, tohle já rozlišuju, a nejenom já, často se to rozlišuju, ale ne vždy. Paradox je spor jenom s takovým obecným názorem. Paradox je divná věc. Paradox je něco, co mi jako jde proti srsti, ale není to vlastně spor vnitřní. Že jo? Je to spor jenom s takovým tím common sense, tím obecným názorem. Že jo? Prostě něco čekám, že bude tak, ale ono je to jinak, tak řeknu, to je paradox. Že jo? No tak stoikové měli právě tohleto za paradox, jenom zdánlivý spor. Ono vůbec ten pojem svobodné vůle je problematický. Když ta svoboda se netýká toho chtění, té vůle, ta svoboda se týká až toho, když něco chci, abych to mohl udělat. Že jo? Jo? Prostě ta svoboda není o tom něco chtít. To, co chceme, je determinovaný. No čím? No námi je to determinovaný. Jo, ta svoboda je, až když to chci, tak můžu dělat. No, když
si běhat nahatej po náměstí, nebo s tibetskou vlajkou, nebo s čínskou, a tak když jsem svobodný, tak to můžu dělat, když nejsem, tak mi to v tom někdo třeba zabrání, že jo. Jo, takže tohle je, ta svoboda není o tom, prostě ta svobodná vůle, ale ono to je v angličtině free will, to je prostě zavádějící pojem. A proto právě stoikové říkali nikoli svoboda, ale dobrovolnost. Jo, prostě já něco dělám nikoli svobodně, ale dobrovolně. Co to znamená? No nikdo mě k tomu nepřinutil. Dělám to determinovaně, ale ta determinovanost plyne z mý osoby. Prostě my jsme součástí přírody, nás řídí stejný princip, stejný logos jako celou přírodu. My nemůžeme chtít něco, co je proti přírodě, že jo? Jo, ten paradox vyplývá z toho, že jsme vzali prostě přírodu jako fyzikální systém a sama sebe jako něco stojící mimo, a teď byl spor, jestli my můžeme dělat něco proti tomu fyzikálnímu systému, a nemůžeme, že jo. Ale my jsme taky než ten fyzikální systém. Jo, my samozřejmě sebe sama nevidíme jako fyzikální systém. My možná to vidíme to okolí jako fyzikální, ale sami sebe pozorujeme z jiného hlediska, z jiné perspektivy. Jo, ale vlastně, a to pochopili stoikové, že i my jsme součástí té přírody, a že jsme taky, takže vlastně nemůžeme nic dělat, co by. Jo, takže vlastně ta paradox svobodné vůle, to není skutečný jako skutečný spor s něčím, že jo? To je prostě, že nám se zdá, že my jsme jako něco jiného než ta příroda, a že jako tam může být rozpor, ale nemůže, protože jsme než součástí té přírody. Takže to je stoické řešení. Jinak stoikové, o nich ještě budu povídat dále, byli vynikající logikové. Sám termín logika pochází od stoiku. A jak si vypracovali docela rafinovaný logický systémy, já nevím, jestli se to dneska v rámci nějaké logiky učí, že jo? Existují na to i dobré knihy, ale poměrně náročné na studium. Jednu napsal František Gaher, rektor Bratislavský Komenského univerzity, ale to už zabíhám trošku někam jinam. Čili ten spor je jenom zdánlivej, že by to bylo něco. Prostě my si děláme, co chceme, no a teď se můžeme sami sebe nahlížet, aspoň teoreticky, jako na fyzikální systém, jako že jsme sestaveni z nějakých těch neuronů a atomů a ty něco jsou determinovaní, anebo spíš tak jako psychologicky máme nějaký psyché, no, nebo duši, že jo, a ta duše se špatně uchopuje jako exaktně, že jo, všechny ty duchovědy a psychiatrie a psychologie, který mají tu psyché, tak oni o té duši tam moc nemluvějí, jo, oni jako ten termín duše tam moc nepadne, jo, oni prostě takhle, jo. Takže máme tu duši nebo nějaký vědomí a to prostě nějak něco chce a tak, a to je taky jiný pohled na stejnou věc, jo. Samozřejmě i s tím se dá diskutovat, že jo, prostě podle některých filozofů a teologů ne, tam je zásah něčeho nějakého jiného ještě, že jo, tak. Já říkám to, co si mysleli atomisté a v podstatě, co z toho pro dnešek vyplývá. Čili to je vlastně takový ten paradox, který vlastně je jenom takovou zdánlivým sporem. No takže ono je, vlastně jakoby platil ten determinismus, ale já takový ty formulace, jestli platí determinismus, neplatí determinismus, považuji taky trošku zavádějící, jestli ta budoucnost je předurčena nebo není předurčena. Tady je vždycky otázka, kdo a jak to předurčuje, že jo. Jo, když někdo řekne, já nevím, to byla tady nějaká taková náboženská sekta, že je to zapsané v nějaké knize, no tak pak je to jasný. Když tu knihu najdu a to tam bude, no tak je to jasný. No ale jo, když řeknu předurčené, řeknu, co to znamená, tak to není jasný, že jo. Jo, když bych řekl, že prostě je to možný spočítat teoreticky, no tak řeknu, no, je to pěkný, no ale kdo to spočítá, že jo. Jo, nikdo to nespočítá. Jo, takže nebo když se odvolávám na Pána Boha, že jo, no tak ten Pán Bůh tu budoucnost asi ví, že jo, protože je vševědoucí, že jo. A teď tady byly docela zajímavé spory, no teda, když to ten Pán Bůh ví, tak vlastně on nám to vlastně nanutil, on nám to determinoval naše chování, no tak jaká pak svoboda. Jo, tímhle to asi už nestihnu nakonec, ale touhle otázkou se zabýval na konci starověku Boethius, respektive už začátek středověku, který právě rozlišoval mezi tím,
tou předzvědností, tou napředvědoucností Pána Boha, že něco uděláme, s tím, jestli nám to ten Pán Bůh jaksi určil. A říká, ne, to jsou různý věci. To, že ten Pán Bůh ví, neznamená, že nám to poručil dělat. Stejně jako v současnosti, já že vidím, že tady sedíte, to neznamená, že já jsem vám nakázal, abyste tady takhle seděli. Mohli jste si jít na rande nebo mávat čínskému prezidentovi nebo něco takového. Já nevím, jestli se dá mávat, jako když jsem šel po nábřeží, tak nás policajti odehnali teda. Jako, ale dobře, no tak se mohli dělat něco jiného, jít na kafe nebo, jo, takže to, a on říká, no taky, to prostě Pán Bůh ví, protože on vás zná lépe než vy sami, no tak vy si myslíte, že se rozhodnete dobrovolně nebo svobodně, ale on ví, jak se rozhodnete, ale vy se rozhodnete opravdu dobrovolně. No stejně jako maminka dítě, že jo, prostě maminka ví, že to dítě bude v noci večer zlobit, nebo že bude chtít bonbony, to dítě samo to ještě neví, ale ono to tak většinou dopadne, jo, takže ten Bůh je ve srovnání s námi taky něco jako prostě ta maminka, že jo, no a do nás vidí, že jo. Takže tady ten rozpor není. No teď je taková docela zajímavá otázka, jo, ten determinismus, nedeterminismus. Takže když jako není jasný, jak to je determinovaný, no tak tahle ta otázka nemá valný smysl. Když řeknu ale, že třeba klasická mechanika je deterministická, no to z toho plyne, že když to všechno přesně znám, ty parametry, že to všechno přesně vypočtu. Že? Jo, z toho hlediska je v praxi nikoli, protože já ty parametry neznám přesně. Že jo. Když řeknu, že kvantová mechanika není deterministická, je tichistická, no tak to je taky jasný. Že jo. No ale v praxi to ale tak vypadá, že ty parametry neznám přesně. No a teďkon co s tím, že jo? No tak každým asi zná pojem motýlího efektu nebo efekt motýlího křídla. Je někdo, kdo to neslyšel tady? Nestyďte se přihlásit, já to můžu povědět. Dobře, tak jako určitá menšina studentů se přihlásila. Tenhle ten efekt jaksi byl pojmenován a popsán jakýmsi Edwardem Lorencem, který myslím nedávno zemřel. A to on v 50. letech modeloval na prvních počítačích, ještě velice primitivních, vývoj počasí. A teď on tam zadal nějaký parametry a teď on ten model jako počítač běžel, že to běželo asi 100 milionkrát pomalejš než dnešní počítače a druhý den přišel byl nějaký a teď on to chtěl zopakovat, ale pak tak to namodeloval znova a ono to vyšlo jinak. A se stejnýma počátečníma parametrama. No pak zjistil, že ty počáteční parametry nebyly úplně stejný, že někde na 6. desetinném místě něco zaokrouhlil. A ono se ukázalo, že na tom 6. desetinném místě ta změna způsobila, že se ten systém chová jinak. Čili nepatrná změna počátečních podmínek vede k velkým změnu výsledku. No, každému je jasný, že kdo měří parametry reální počasí, tak teplotu nezměří na 6 desetinných míst, že jo? No, co to bylo za podivnost? No, prostě ten systém byl, některé systémy jsou velice citlivé na změnu počátečních podmínek. Nepatrný podnět způsobí úplně jiný vývoj systému. Zdaleka to neplatí u všech systémů a u všech podmínek, ale jsou takový. Prostě tomu se říká bifurkace, že jo, prostě takový rozdvojení a stačí nepatrný podmět a systém jde takhle nebo takhle, že jo. No to v podstatě, že říká taky, že když mám velice blízký dráhy, ty trajektorie toho systému, no tak stačí nepatrný a už to nebude blízký, že jo. No, v praxi to je ale velice častý, že jo, prostě stačí nepatrná záležitost, že jo, zapomenu si doma klíč, musím se vrátit, ujede mi tramvaj, zasednu do jiný, potkám tam nějakou ženskou, zamiluju se, vemu si, budu mít s ní děti. Jo, a taková pitomost, že jsem si zapomněl klíč, najednou ta budoucnost vypadá už úplně jinak, že jo. No a Edward Lorenz to nazýval efektem motýlího křídla, tak trošku metaforicky, ale nikoli nereálně říkal, no tak v Hongkongu zamává motýl křídlem, způsobuje určitý jaksi rozruch ve vzduchu a tenhle může způsobit, že třeba za týden proto někde v Americe prší. Jo, prostě ne, že by to neznamená, že by motýly určovaly počasí, ale prostě i takováhle nepatrná věc může způsobit
Jo, prostě některé systémy jsou na tohleto citlivý, že jo. No, taky prostě, když postavíte jeho na špici, že jo, kam spadne, no to nemůžete určit, že to úplně svisí. No tam stačí opravdu jedna trošku rychlejší molekula, a to spadne sem nebo sem, a, jo, prostě. No ale takovýhle ty systémy jsou občas, se vyskytují a pak to způsobí, že pokud nemám opravdu nekonečnou přesnou znalost, no tak prostě ta budoucnost je nejistá. Jo, to prostě stačí úplná nepatrná podmět. Já tady takový jsem vymyslel příklad, že jo, elementárně, jak si rychlej proton, kosmický záření, vlítá do atmosféry. Jeho rychlost se blíží rychlosti světla, že jo, čili vlastně není zjistitelný, že prostě, jak bych ho zjistil, že jo. No a ono už bylo před pár lety zjištěný, že k tomu, aby došlo k blesku, nestačí jako to napětí mezi tím oblakem a tou zemí, k tomu většinou nestačí. A tomu povídá pěkně Petr Kulhánek, že jo. No a k tomu je potřeba ještě podnět, no, takže tam vlítne nějaká ta částice, způsobují ionizaci toho vzduchu, no a pak už ten výboj nastane, že jo. No čili, jestli znáte Karel Hynek Mácha Máj, že jo, umřel v 24 letech mladý na počátku 19. století, no, pomáhal hasit požár, nachladl se, dostal zápal plic, umřel. Požár vznikl, protože do stodoly udeřil blesk, protože tam vlítl nějaký pitomá částice kosmického záření. No tak vinou ty pitomé částice kosmického záření máme sice máj, ale už třeba nemáme červen, červenec a další básně, který by třeba ten Mácha ještě napsal, kdyby prostě, jo, takže i nepatrný podmět a úplně celý systém se vyvíjí jinak. Takže vlastně tohle v praxi je jako nerealizovatelný. Já se tady, no, čas se blíží ke konci, tak já ještě tady předestřu dva citáty a ještě to dodiskutuju příště. První pochází od stojku. Kdyby existoval nějaký smrtelník, který by prohlédl spojení všech příčin, nemohl by se v skutku v ničem klamat. Kdo totiž chápe příčiny věcí budoucích, ten nutně chápe také vše, co bude. Běh času jako odvíjení provazu nepřináší nic nového. A druhý citát, který je známější. Kdyby existovala nekonečná inteligence a kdyby měla k dispozici všechny informace, minulost i budoucnost by pro ní existovala stejně reálně jako současnost. Tomuhle se někdy říká definice absolutního determinismu, ačkoliv to žádná definice není. Že to je tvrzení, kdyby A, pak by bylo B. Kdyby prase mělo křídla, nebylo by ptáka nad něj. Že jo? Tenhle Nicméně tyhle takový hypotetický inteligenci nekoneční se někdy říká Laplaceův démon, a v podstatě ten Laplaceův démon, ten zná tu budoucnost, minulost i současnost stejně dobře. Pro něj se nic novýho už nic nemůže novýho stát. Že jo? Ten stojí jaksi mimo čas. No, vzhledem k tomu, že se ten čas nachýlí, tak já skončím a příště ještě doberu několik úvah kolem toho Laplaceova démonu, protože vlastně ta fyzika, nejen fyzika, vůbec věda se snaží trošku být tím Laplaceovým démonem a snažit se nějak předpovídat budoucnost. A s tím je spojeno spousta ještě dalších zajímavých otázek. Takže jo, děkuju za pozornost a uvidíme se, doufám, za týden.